Na platformě Baťova institutu ve Zlíně se uskutečnila Movie Night v podání Filharmonie Bohuslava Martinů a pokud jste opravdovými filmovými fanoušky, určitě poznáte skladbu, která koncert zahájila. Autorem skladby je John Williams a hlavní hrdina filmu nosí spodní prádlo na legínách. Ano, je to Superman. Pod vedením dirigenta Jakuba Kleckera však ožila i spousta dalších hrdinů z legendárních filmů, jako je například Jurský park, E.T. Mimozemšťan, Harry Potter, Forrest Gump nebo Titanic. Tento zážitek si nenechalo ujít téměř 1500 návštěvníků. Je to hlavně díky tomu, že nám vyšlo krásně počasí a že hlavně i to téma těch melodií bylo správně vybrané, velmi zajímavé, atraktivní. A já bych tímto ráda poděkovala hlavně kolegům z Baťova institutu, kteří se tomu věnovali dlouhé týdny a samozřejmě i Filharmonii. Společnými silami totiž vybrali ikonické skladby, které ten večer zazněly. Koncert ale nebyl pouze oslavou filmové hudby, ale také významnou charitativní událostí. Výtěžek byl totiž věnován organizacím, které se věnují seniorům a osobám se zdravotním postižením. Vybrali jsme neziskovou organizaci, která působí zejména na Zlínsku, a to organizaci Podané ruce osobní asistence. Ona právě poskytuje služby osobní asistence a pečovatelské služby. A druhou obdarovanou organizací bude Charita Valašské Klobouky. Ta právě působí na Valašsku Kloboucku a poskytuje zejména služby pro seniory pomocí třeba pečovatelské služby. A přestože je letošní sezóna u konce, čeká Filharmonii Bohuslava Martinů ještě řada koncertů. Teď v letním období jezdíme po festivalech, navštívíme známý festival v Litomyšli, budeme také na ostravském Janáčkově máji a v září budeme mít koncert ve vídeňském Schönbrunnu. Zajímavý open air koncert na platformě se uskuteční také 4. září. Zazní tu slavné hity Aby v podání Filharmonie Bohuslava Martinů a československého hudebního uskupení Happy Band Orchestra.